akce. Sorry, Rejžo, já to ještě nám připravený. V těch hodinkách je toho strašně moc. Ahoj, já jsem Ondra a pro ty, co mě neznají, tak závodně běhám a taky se věnuju běžeckému vybavení. Dneska jsem si pro vás připravil dva bezdotykové modely, Polar Pacer a Polar Pacer Pro, které úspěšně navazují na předešlé modely Vantage a Grid X. Polaru se podařilo zachovat všechny zásadní funkce, zrychlit software a rapidně snížit cenu. Pojďme se na ně podívat trochu blíž. Po vizuální stránce působí hodinky elegantně. S tím, že tentokrát mysleli vývojáři i na menší neduch, který se objevoval dříve, a to optický senzor, který vyčníval. U tohoto modelu je krásně zapuštěn přímo do hodinek a nedělá na ruce otlačeniny. U základnějších Pacer lze měnit řemínek za jakýkoliv standardní 20mm rozměr bez použití nářadí. U Pacer Pro máme tentokrát také možnost výměny za klasické řemínky. Musíme však použít přibalené adaptéry z originálního balení. Výměna je však velmi snadná. Není nutnost si tak jako dříve kupovat pouze atypické řemínky Polar, což vidím jako velkou výhodu. Tlačítka u Pacer Pro jsou mírně vystouplá oproti Pacerům. Osobně mi to vyhovuje o něco více, pokud běhám rychlejší úseky a potřebuji namáčknout v rychlosti správné tlačítko. Nabíjení mi přijde o něco rychlejší než u předešlých modelů. I sám výrobce to uvádí. Pokud jsem měl hodinky téměř vybité, než jsem se oblékl a nazul boty, už byla baterka připravena na trénink. Tím jsme si popsali design hodinek a teď si podíváme, co všechno umí. V dnešní době už beru automaticky, že sportovní hodinky mají GPS a optický senzor snímání tepové frekvence. Ten je ovšem tentokrát údajně vylepšen k dokonalosti a lépe tepovku vyhodnocuje. Hodinky mají více než 130 sportů a tak si v nich každý najde své. Jak běžci, ale i bruslaři, cyklisté nebo třeba turisté. Oba modely jsou založeny na stejném systému. Pacer Pro je však určen pro pokročilejší sportovce, kteří chtějí z hodinek vyždímat o trochu více. Nejzásadnější rozdíly ve funkcích oproti levnějším Pacer jsou například možnosti navigace ve slepé mapě, přes placenou aplikaci Komoot, integrovaný barometr, tím pádem přesnější určení nadmořské výšky a funkce Hillsplitter, kterou známe již z minulých modelů Polar, a také měření výkonu pomocí vatů. Pokud se svatý člověk naučí pracovat, může mu to v plánování tréninku celkem pomoci. Hillsplitter automaticky započítává všechna stoupání a klesání pomocí údajů o rychlosti, vzdálenosti a barometrické výšce na základě GPS. Pokud například poběžíte trasu, kde bude 5 výběhů na kopec, Hillsplitter vám ukáže, že jste v tréninku vyběhli 5x a jak dlouho daný úsek trval. Pokud běháte stejné trasy, je to ideální pomůcka ke zlepšování. Hodinky mimo nabíjení prakticky nemusíte sundávat z ruky, jelikož i přes noc vám vyhodnocuje kvalitu spánku, kdy vidíte jeho jednotlivé fáze, kdy se nacházíte v hlubokém či lehkém spánku. Z dlouhodobého hlediska tak můžete do určité míry ovlivnit váš spánek, jelikož z těchto dat pochopíte vaše chování během spánku a díky podchycení některých vlivů ho můžete zkvalitnit. S tím souvisí i funkce Nightly Recharge, která měří míru regenerace přes noc a jak se tělo po námaze dokáže zotavit. Další zajímavou funkcí je připomenutí doplnění tekutin a taky toho, jak tělo využívalo při tréninku sacharidy, tuky a bílkoviny. Veškerá data si jako vždy párujete do aplikace PolarFlow, kterou je možné například synchronizovat i se známou aplikací Strava. V PolarFlow vidíte například veškeré souhrny tréninků, tepové frekvence, vyhodnocení spánku a spousty dalších věcí. Každý se vždy může zaměřit na to, co ho v tréninku zajímá. Polar Pacer a Polar Pacer Pro jsou hodinky nabité funkcemi, aniž by to bylo znát na jejich ceně. To, že se dostávají na přijatelnou cenu, vidím právě jako největší výhodu. Pokud se chcete dozvědět bližší informace o těchto hodinkách, podívejte se na náš e-shop Sportissimo. A právě mi kozou, že se mám jít napít. No nic, budu se těšit u dalších dílů a zas ahoj.